Čus, já jsem Šurinka a dneska je tady po extrémně dlouhý době zase další Minecraftová série, zase smaky. Čus. Furt nevíme, jak se za to série bude jmenovat, vůbec to furt nevíme, a to vůbec se vlastně nikomu ani nevadí. Nicméně, tahle ta série je z modpacku Better Minecraft, je to druhý díl, první díl jsme točili k makině, máš tady už vyhazují sticky, super. A minule jsme prošli trošku víc mapu, trošku jsme si to tady jako prohlídli, zároveň jsme teda tady našli i takovouhle krásnou vesnici, což bylo fakt super, ale teďko jsme s makinou ještě popocházeli dál a najednou jsme tady našli takovouhle ceduli, že za 3000 bloků si tam něco nachází, tak já jsem se koukal na mapu. A na mapě jsem našel, že tady je jedna gigantická vesnice villagerů. A tak jsme si s Makinou řekli, že se tam rovnou půjdeme podívat, protože tohle je hrozně zajímavý, že tady máte prostě ceduli, která vám prostě ukazuje, abyste šli nějakým určitým směrem, že tam prostě něco najdete. To je mega hustý. A by the way, tady máme Maky, ty? Má rajčatový, to jsou rajčatový ty? Ale mám z toho jenom semínka, tak možná to budeme muset potom nějak jako něco s tím pořešit, aby jsme to když tak nějak sezbírali třeba ty rajčata nějak z toho, nevím. Vlastně. No, jsem na to zvědavej, my jsme s Makinou zároveň slibovali, že v dnešním díle bychom, jak to říct, co pak? Zatím vidím těch plno villagerů. Dobře, no vidím to na té mapě. A mají tady dokonce i ten? Co, waypoint? Aha. Tak pecka. Těch villagerů tady bude asi vrtě hrozně moc, takže si když takhle možná na chvilku třeba někdy Ano. Takže uvidíme ještě, jak to bude, ale jak jsem chtěl říct, slibovali jsme vám, že bychom se ještě tak mrkli na to, že bychom si dneska koukali na nějaký ty questy, protože jsme chtěli se nějak samozřejmě posunout, něco podobně, protože jsme jako minulým dílem to tady nějak procházeli, takže tak. Nicméně, u koho budeme bydlet, nebo jaký barák si prosím tě zaberem? Nějaký větší by to chtělo. Nějaký hezký, víš? Nějaký jako hezký. No, to tebě jako chtělo, no. Ale jako vesnice je fakt pěkná, jako čumím na to, jako že mají opravdu hezky utvořenou. Takže... Ježišmarad, který mají? Velmi pěkné, ty kráso. Vůbec... Co to je? Vůbec je nevím, počkej. Totem. Totem? Ježiš, a jo. Co to je? To jsou ty kopergolemové. To jsou z toho, ježišmarad... Nevím, jak oni se mají spustit, nebo jak se zapnou, možná redstone-ovým signálem nebo něco takového. Ale to jsou copper golemové, ty vím, že měly být přidaný, hele, počkej, tady je tlačítko, hele, hele. Tak nic, já si myslím, že se spustí, jak nic. Jako, vypadá to velmi dobře a vím, že tyhle ty copper golemové můžou potom za tebou běhat a podobně, jo, že můžou být opravdu oživlí. Že jsou hrozně pak roztomilý, jinak koukám na mapu, před náma tady se potom možná taky ještě něco vygenerovalo, tamhle v dálce mi přijde, no, nevím, těžko říct. No takže tak, jsem rád, že jsme teda našli nějakou takovouhle lokaci, kde můžeme přežívat. No a lidi, ještě bych chtěl podotknout, my jsme u minulého dílu ještě se na to nekoukali, protože ten díl točíme hned po tom prvním, ale pokud máte nějaký super název, který byste třeba chtěli, aby se tato série takhle nějak podle toho jmenovala, tak nám to můžete napsat ještě tak do komentářů a my se třeba budeme inspirovat a příště to třeba vyhodnotíme, uvidíme. No nicméně, Maky, já si vezmu waypoint, ten já beru. Protože to je prostě ten super, že jinak, se sem portnem. Jo, přijde mi strašně fascinující. Ježišmarja, fuj, jsem se lekla. Že na mapě vidíme, že je tady strašně moc těch villagerů, ale jako moc baráčků nemají, což je strašně fascinující. Ono je možný, že jsou zase někde, prosím tě, dole pod tím, abych se to ani nedivil, že by tam byly někde, no, zabarikádovaný. Nechceš si třeba udělat domeček přímo tady takhle na konci té cesty? To by bylo celkem fajn, že tady, hele, koukej, tady víš, no, že bychom jako byli součástí jako jejich klubu, ano, vesnice, ale měli bychom svůj vlastní baráček, víš, jako že já už to vidím, že bychom jim jeden čorli a furt by nám tam někdo chodil a otravoval, jo, známe villagery, jo, je to většinou hrozně otravný. Takže já bych to viděl na to, že jestli chceš, můžeš zkusit tady něco postavit a já momentálně teda hodím aspoň postel tady takhle vedle a při nejhorším se můžeme tady potom nějak to jako vyspat nebo cokoliv, jestli náhodou nebude třeba noc. No a já se mezi tím podívám aspoň na ty questy, protože ty questy jsme minule úplně totálně odignorovali. Máme tady toho opravdu hodně, koukám, že tady dokonce i klasický Twilight Forest. Ten je opravdu v každém modpacku, což mi přijde, že je opravdu už až jako trapný trochu, jo. Tak, co si budeme, on dřív byl hrozně populární, jako když začal. Hrozně, no, hrozně, ale jako já bych to pochopil, že jako už by to nikdo nikam nedával z toho důvodu, že Twilight Forest už je jakou dobu prostě neupdatovatelný, takže
nechápu, možná na Twilight se úplně totálně vykašlem, jo, takhle to asi vidím. Ale v Overworldu máme tady teda první quest, že jsme měli teda získat nějaký dřevo, takže já z toho získám 2 až 4 dřeva navíc, dostal jsem 2. Úžasný. Takže když tak si ten quest potom třeba můžeš splnit taky, nebo jestli si nemůžeme udělat party, aby jsme to když tak měli jednodušší, my team. Hele, create a party. Až že mi chybí jedno dřevo. Hele, udělal jsem party, invitenul jsem tě, prosím tě, jo? Jo. Takže když tak to prosím tě přijmi, ano, máme party, takže je možný, že ty questy budeme sbírat jako automaticky oba dva, uvidíme. Nicméně koukám, což je docela zajímavý, máme tady Marky dokonce quest, že máme porazit, nebo teda pardon, ochránit vesnici před raidem od pillagerů. Takže bylo by to docela zajímavý, kdyby na nás potom tady někdy zautočili nějaký ty pillageři, když už máme teda tu vesnici tady, by bylo to docela fajn. Wow, dokonce máme za úkol, máme porazit nějaký Leviatána v nějakým Sunken City v moři, to je jako potopené město. Wow. Vůbec nevím, jak to bude jako vypadat, bude to ještě docela zajímavý. Ale docela zajímavá věc je tady hned na začátek. Máme si vytvořit backpack. Tak si říkám, jak vycraftit backpack pomocí kůže, 2 stringů a nějakýho klasického iron ingotu nebo nějakého jiného ingotu. Takže pak se můžeme podívat, jestli tu nebudou někde nějaký krávy, že bychom je třeba, no, zabili, to nikdo neřekl, ale chápem se, jo, mohli bychom to prostě někde pozbírat. Jinak mám tu lucernu, tak já ji můžu tady někam takhle plejznout, aby to takhle bylo. Nechcem se rovnou vyspat? Můžeme. Jo, tak já tady mám postýlku, já jsem připravený. A můžu spát. Vyspali jsme se krásně do Zlatova a já to vidím na to, Maki, že bych se možná portnul na jeden určitý point. Tady mám totiž point úplně ten první, kde jsme v podstatě na začátku jako nějak byli. Teď koukám, že doma chodí nějaký villager. A chtěl jsem to tady prozkoumat z toho důvodu, že nikdy nevíš, ale třeba tady najdu nějakou krávu, protože to jsou zrovna hezký planiny a ano, portnul se sem a jsou tady hned krávy. Takže jedu zabít, pardon, mluvám se všem milovníkům krav. Jo, mám tady 5 krav asi, tak je prostě pozabijím a budeme z toho mít aspoň nějakou tu kůži. Maki nám tady už konečně dělá i dokonce nějakou hezkou tu zahrádku, viď? Jo, to co jsem měla u sebe, abych se toho zbavila. Cože? Dobře, nicméně mám teda málo, mám 7. No to je docela takový naprd teda, ne, že ne, jako potřebujeme trošku víc, potřebujeme ještě 5 nějakých kůží někde najít a hlavně potřebujeme stringy, takže jestli někde Maki najdeš nějaký potom, no pavouky, to možná v noci, že jo, někde najdem. Možná tamhle, jak je tam ta věž, když půjdeš dál. Teďko přesně nevím, jakým směrem je věž. Tam tím myslím, že jsem viděla. Jo, tak já se můžu tam nebudu. Můžu se když tak tam schválně mrknout, jestli by tady třeba nebyly nějaký pavouci, protože přesně něco bychom jako potřebovali, no. Hele, věž tu nevidím teda žádnou. Ne? Mně přišlo, že jsem ji tam viděla. Nevidím tu tady žádnou. Tamhle dokonce koukám nějaký pidi baráček, že by tam teďcky jako mohlo něco být, nevím. Jo, počkej, teď jsem tady nějakýho pavouka viděl, ale to bude podle mě nějaká jeskyně na té minimapě, víš? Tamhle tím směrem, tak nevím, těžko říct. No co je to vysoký? To je prosím tě jenom vygenerovaná nějaká post. Já myslela, že to je právě to, věž. Ne. Ale jo, vidím ty pavouky taky, jdeš tím ale směrem. Je to někde nahoře, tak já tam zkusím vyskákat, uvidíme no. Aha, teď mám klokany, ale ona to je právě nějaká, jakoby, nějaký dungeon malinkatej. Tak já zkusím dovnitř vlézt, nebo chceš jít se mnou, abych na to nebyl sám? A dobrý, to zvládneš. No to se to už to trošičku jako bojím, no ale dobře. To dopadne, já si radši vytvořím teda meč, protože ne, že ne, mám jenom sekerku. To si myslím, že jako zrovna jako dobrá na to dvakrát nebude a hlavně já nemám ani stone žádnej, to se trošku divím. Ale tak si nechám sekerku, no co už, no prostě jako co mám dělat, že jo. Budu doufat, že tam bude jenom málo skeletonů, hlavně teda vidím úplný kulový teda jako, prosím mi tam nějaký světlo, no já teda nevidím vůbec nic. Ty jsi nevzal torčku? Ne. Ale mě tak trošku napadlo, nemůžu náhodou pozabít nějaký ty klokany, abych z nich dostal třeba nějakou tu kůži. Když má boj po mně jdou možná, ne, tak ne, dostane z nich jenom nějaký divný maso, no, tak dobrý, to fakt nechci. Tak můžeš mě klidně portnout a to. Dobře. Jo, počkej. Pozdě. Teďko jsme s Makinou zjistili, že tady asi nejspíš bude dole spavner. Ty vole!
mě se právě teďko zničila sekerka, no, nechci jim říkat tam, jako. No, je jich tam úplně brutálně hodně. Tak na to asi kašlem, no, jako tak to je pěkně naprd, já chci stringy, kurňa! No, neměl jsi jít chtít spát. Pravda. Počkej, nemůžu se náhodou... Tak počkáš a uvidíš. Nemůžu se prospat, abych když tak třeba... Prospat. Že bych stal jako v noci, víš, takhle myslím. Tak to asi nefunguje. Škoda. Ok, tak já jsem se teda nějak náhodou dostal tady do nějaký kejvky, což je docela super. Já jsem tady s Makinou vytvořil takový menší jakoby vstup prostě na těžení, aby jsme si možná ten něco prostě našli. Ale nenašel jsem tady teda zatím teda vůbec nic, hlavně tady teda hrozně moc cobblestoneů, což mi přijde hrozně takový zvláštní, že jen tak prostě random jsou tady i cobblestoneů, kurňa. Maky, jdu k tobě. Skeleton, sorry, mám mě zabil. Pojďem. Ha, takže vstup do kejvky máme zařízet. Co to máš za dveře, co jsi to vytvořila? Vlastně, že jo, tomu jsem se tady smála. Máme mrtvý dveře, dobře, no, tak to je zajímavý, rozhodně. Ok, hele, já ještě koukám na ty questy. Evidentně tady nebudou nějaký extra jako velký questy, což je docela zajímavý. No. Ale... Každá ta dimenze má prostě svoje vlastní questy. Třeba Overworld má svoje vlastní questy, aby jsme tady porazili vždycky nějakého bose, nebo já nevím. Takže to je docela zajímavý, nebo si máme vycraftit právě to akvárium a takhle. V Netheru jsou potom nějaký jiný věci, že máme potom zapít nějakého netherkeepera, vůbec nevím, nějakého velkého ghasta. Je to docela zajímavý. Je dokonce v tohletom modpacku je i Aether, jestli si pamatuješ, co to je. Nejsem si úplně jistá, ale to nevadí. Když zapálíš ten sandstone, tak z toho máš, že jo, ten modrý portál takovej. Takže to bude ještě docela zajímavý. Na Aether se docela těším, ten ani nevím, jestli jsem někdy nějak extra jako hrál. Takže pro mě novinka. Tak či tak, konečně jsem si teda udělal meč, který jsem doposavat furt neustále neměl, za což jsem docela jako rád, že už konečně mám i jako něco, čím můžu tady fajtit. A docela bych jako byl rád, kdybych si třeba udělal nějaký torčky nebo něco, protože Makina se nepodělí prostě o torčky, jo? Takže já si to musím udělat sám. Já ti dám? Jsi nezeptal. To je nějaký divný. Dobře, tak když už teda konečně něco vidím, má, co to tady je? Oh, to je nějaký brouk, co to je, kurňa? To vypadalo jak šváb. To je ježišmarja, ale koukám na to, že tady to je takový hodně rozmanitý. Je, nicméně mám tady teda prvního pavouka a já asi nevím, jestli neumím trefovat do pavouku, nebo já nevím, nebo je možný, že to nějak teda... prostě jsem ho nějak jako minul omylem, nebo nevím, co to bylo. Ale ne, tak možná jsem se ho trefil. Získal jsem z něho teda konečně string nějaký. Nevím kolik, protože furt jsem to nesebral, takže to je úžasný. Dva stringy, takže super, Maki, jeden baťoch můžu vytvořit. Ještě potřebujeme ale sehnat nějaký iron, aby jsme si teda mohli... Co to fakt je? Mám to dva irony. To je fakt šváb? Dobře, to je šváb? Ujde, jsou fakt šváby, no tak to je nechutný. Není to švábomyš? Ne, je to šváb. A já mám tady iron taky. Tak jo, já ho taky jdu sebrat. Taky pozbíral jsem teda nějaký věci, já vylezu teda nahoru a ještě zkusím zabít teda nějaký krávy, aby jsme teda měli dostatek té kůže, protože by se to teda nežené celkem jako hodilo, aby jsme si teda udělali nějaký ty baťušky, jo? Jo, víš, že ses prokopal do nějaký průrvy, která hned tady někde vedle nás bude? Aha. Že vidím východ. Hustý. A já teď koukám ven a je tady dokonce nějaký další pavouk, takže já potřebuji rychle ještě nějaký ty dva stringy, abych teda mohl udělat i pro tebe baťužek. Okay, okay, okay. Proč se z něj nic nespavnulo, zbytek jeden. Neměl nastřádáno. Jsi blbá. Maki, prosím tě, no. Co to máš na sobě? Co mám na sobě? Ty máš nějaký náhrdelník? Jo, to jsem si sebrala z questu. Z questu? A z jakýho? Hned z těch prvních, jak tam máš ty první tři? Jo takhle, to jsem ani na to nekoukal, vidíš, to tady jsou nějaký tutoriálový questy, aha, teď chleba. Jak máš tady tu zrudičku, jak by si chtěl. Okej. Okay. Akorát v zelenou. Počkej, tak to se jdu rovnou podívat, mám Rainbow Birch Sapling, už jsi to někam dávala? Jo, už jsem to za to dala k sobě, tam. Ukaž, jakou máš tady zrudičku? Ani. Ježa jo? Mauler, já nevím ale jak si ho ochočit, musíme na to nějak přijít. Teďko jsme se lidi koukali na to, jestli jsou hodný nebo ne, a oni jsou prý jako v fózovkách zlí, že jsou hrozně hladoví nebo něco takovýho, a ochočit si je nejde, takže je to hrozná škoda. Co se dá ho dělat?
Takže hele, takže to je portu. Takže uvězníme. Cože to? Takže uvězníme. To bychom mohli, nebo můžeme zabít, no. Nicméně, já už mám, Maki, konečně dostatečné množství té kůže. Takže ano. Se můžeme podívat na to, že bychom si teda udělali nějaký ty baťušky. Jsem hrozně zvědavý, jak budou vypadat totiž. Já jsem to tady předtím měl nějak jako předchystaný, ale teďko si to takhle tady teda dám znova. Potřebuju, Maki, ingot jeden, jestli nemáš. Dáš mi ho tam? Ironovej třeba. Oh, backpack. Cool. No má ho tam dej do prostředka a má, můžeš si udělat svůj vlastní backpack. Ok. Počkej, můžu se dát na sebe nějak? No, jak to funguje, počkej. Pravým tlačítkem. Jo? Mám ho equipnutý? Mám na zádech? Nemám na zádech, tak to je pěkně trapný. Já jsem myslel, že budu mít equipnutý baťůžek, ale nemám. A ani nevím, jak ho mám otevřít. No, Bčko! Já ho mám. Dej Bčko. Já ho mám, no, já ho právě mám, jakože equip play. Ono je jenom škoda, že to nemáš jakoby za sebou, jako nějak equipnutý, to by si myslím, že by bylo hezčí, víš, jakože by to bylo viditelné. O, to asi jo. To je celkem škoda, jinak je to teda tady koukám, ale teda baťůžek je gigantický, takže to se určitě bude hodit. A tím pádem máme určitě splněný questík, takže co dostaneme za quest, co se týče tady tohohle, přijde, mám dokonce quest s torčkama, jasně, Charm of Life, to vůbec nevím, co to teda jako je. A tohle, že dostaneme potom nějaký, jakoby, XPčka. To byly XPčka, no. OK, a ten Charm, nevím, co to teda je, to se určitě equipnu, jestli mi to přidá nějak jako víc hápek, určitě by se to mělo hodit. A tady měl ten, tady byl ten backpack, za to dostaneme nějaký taky XP. OK, why not, to je fajn. A já jsem získala knížky. Jaký? Taky z questu. A z jakýho? To je právě ten Twilight, asi ty jsi to už vzal, já ne. Asi nevzal, nevím. Jo, a já už to vidím, Animal Direct, jasně. Twilight's Flavor a taky do různý blbosti. To jsem si nevzal, nevadí. Já myslím, že to můžeme dneska ukončit, hele, můžeme být spokojení s tím, že máme teda svoje vlastní baťušky. Jo, ano, ano. Já jsem spoko, že máme baťušek, že má proč mu tu obří torčku v ruce, dobře. A jako do příště vůbec nevím, co budeme dělat. Budeme se muset podívat jako co a jak tady třeba kolem si třeba ještě nenachází. Případně můžeme se potom podívat i na ty questy, co se týče toho třeba nějakého toho bose, nebo můžeme si třeba jít s Makinou ještě naučit nějaký věci, třeba právě do nějakého do dungeonu, protože ne, že ne, potřebujeme jako nějaký lepší věci, než mít jenom stoneový věci a takhle, takže budeme, tady musím muset nějak jako vylepšit a ještě uvidíme, nějak to budeme muset tady nějak prozkoumat. Takže asi tak, doufám, že se vám líbilo, příští díl nevím, kdy bude, jako vždycky, prostě je to tajemství, ne, sami nevíme, takže tak, uvidíme se příště, zatím čus. Čus.